Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Eggbloku. Čau, čau. Tak a jako vždycky, pokud jste neviděli předchozí díl, tak odkaz na ní máte tady nahoře na obrazovce a můžete se na to mrknout ještě předtím, než se pustíme do tohohle. Každopádně, měli jsme tady zase stream a já vám krátce zrekapituluju, co se na něm dělo, protože to bylo docela zajímavé. Totiž... Ježišmarja, my tady zase miliarda věcí. můžete si všimnout, že tady máme nějaký věci navíc, které jsou docela prapodivný. A vy, co jste byli na streamu, tak už nejspíš víte, o co jde, nebo určitě víte, o co jde, protože to na streamu bylo poměrně docela dost šílené. Totiž, my jsme totiž zjistili, nebo respektive vy jste mi poradili, že tady jsou Chance Cuby. Což jsou naše starý, dobrý, známý, nazval bych to Lucky Bloky. No a nejenom tyhle ty malý, ale i velký. Takže, já jsem otevřel prvních pár Chance Cube a vypadl nám, vážení přátelé, blok diamantu. Takže diamanty, pro nás hrozně moc nedosažitelná věc v téhle fázi hry. Tak máme 9 diamantů, což nám bude k užitku, věřte mi. Každopádně, dostali jsme potom ještě pár dalších věcí. Tady vidíte třeba tyhle ty spawn vajíčka. Já tady mám zatím schovaný, protože zatím to úplně nepotřebujeme. Ale. Pak jsme začali trošičku blbnout a začali se spavnovat velký chance cube. To znamená, že dáme 3x3x3 kostku chance cube a ono to udělá jednu velkou kostku. No a jak můžete vidět, tak tohle, co jsme z toho dostali. Tady jedna spavla TNTčka naší pech, který po mně stříleli a málem jsem to nepřežil. Každopádně dokonce jsme získali z malý Chance Cube i tady tuhle tu malou obsidiánovou plošku a tady byla trampolína s slime blokama, takže slime bloky jsou taky docela taková vzácná věc, co tady je. Takže pokud byste na začátku trošičku tápali, tak určitě můžu doporučit ty Chance Cube vyrábět. Dají se kraftit a dají se kraftit z lapisu, takže pokud máte lapisovou z lepici, což my už máme, tak prakticky tam se meze nekladou. Jenom doporučuji to dělat jako já, takhle kousíček dál od vaší základny. Z jednoduchého důvodu, za A, ano, může vám to tady spavnout TNTčka, který po vás začnou střílet, což není úplně příjemný, zvláště uprostřed vaší basy. No a za B, protože se tady můžou spavnout i různé struktury, nám se tady spavlo pár docela hustých věcí. Já tady mám vždycky napsaný, od koho to bylo, a tady to je třeba kulička plná stýlu. Normálně molten steel, takže steel obecně je docela vzácný a těžký na výrobu a my ho tady máme poměrně docela dost, takže velice cool. A pak se nám tady spavla kulička plná všelijakých různých tekutin, tekutých kovů a tak dále, tady některý dokonce nemají ani texturu. A na nás je teď jenom to nabrat. Některý přetekli a zničili ostatní, ale je jich tady poměrně docela dost, takže tady i naproti máme takhle směsici různých kapalin, které se nám do budoucna budou hodit. A jak říkám, je to tak jako půl na půl, že můžete dostat něco dobrýho nebo něco špatného, ale tohle z toho je takový ulehčení docela. A jenom za lapisy, takže... Takže tak. A jinak je tady potom ještě tenhle ten ikosahedron, ten jsme ještě nespavnovali, ale tam z toho taky můžou padat dobrý věci. A ještě jsou tady, je tady takovýhle automat, na který teda potřebujete circuit board, na který potřebujete diamantový meč, protože potřebujete feather fibers a ten se dělá ve shredru a ten se dělá z diamantového meče. Takže tak, ale do tohohle z toho potom můžete házet, a já nevím, co se tam házelo, ale nějaký suroviny, vajíčka a něco, a ono vám to udělá tyhle ty lucky vajíčka. Vajíčka a plastik. Jo, takže plastik je zase feather fibers, dělá se to z peří. No a dostanete z toho vajíčka, no a z těch vajíček, máme to tady, ty bláho, podívejte se, co padá věcí. No, hezký, spousta věcí, dokonce i diamanty a emeraldy. A zlatý jabka a music disky a skeletoní hlavy a name tagy. Hezké. hezké. No, takže tohle je taky varianta, ale potřebujete na to vstupní investici 2 diamantů, takže je to takový. Chápem se. Ale to nás do budoucna samozřejmě taky čeká všechno tohleto a trošku jsme to tady zase pošéfovali, vážení přátelé. Minimálně jsme udělali
Sulfurovou slepici na desítky, takže velice cool. Trošku jsme tady rozšířili naše skladiště drawerů a udělali jsme tady tyhle ty compacting drawery, což pokud neznáte, tak počkat, já se tady vyházím takhle, tak je drawer, ze kterého můžete tahat všechny tři různý typy skupenství. Takže když máme, nebo ne skupenství, ale všechny typy. Máme tady nugetky, máme tady ingoty a máme tady bloky. A můžu to úplně jednoduše přelejvat mezi sebou, jo? V tomhle tom je to super. A když tam dáte jakýkoliv materiál, který tohle to umí, tak se automaticky tady dají k dispozici všechny ty jeho skupenství. Což je cool, třeba tady na ty lapis bloky, tak ty jsme využívali docela hojně na ty chain cube. Takže tak, jedna věc, kterou tady k tomuhle tomu chci ještě udělat, je drawing controller, nebo drawer controller. Ten se ale bohužel dělá z diamantu, což není problém, ale dělá se i z kvorce, protože tam jsou potřeba komparátory. Kvorc ještě nemáme, to nás ještě čeká. Každopádně ještě jedna věcička, o který bych vám chtěl tady říct, a to je tenhle ten drawer key, určitě to znáte, ale pro jistotu to zrekapituluju. To je klíč, který můžete tady zamykat tyhle ty věci. Když je zamknete, tak ta věc tam vždycky zůstane, i kdybyste náhodou vyndali úplně všechny položky, co tam máte. Čili bude to jakoby zamčený pro ten daný šuplík. Takže tak. Jinak jsou tady noudy a já jsem si říkal, že bychom potom tenhle ten loot mohli noudama posílat sem. Do tohohle z toho skladiště a já jsem to potom chtěl posílat do toho kontroleru, což bude jednodušší, takhle bychom to museli do každého šuplíku ručně navést, což taky jde, ale není to asi úplně ideální. No a další ještě jedna věc, tak tady máme klejový slepice, který teďko desítkuju, takže pojďme tady nějaký vzít, no to je asi jedno který, a budeme mít klej, takže když tady potom ten klej umístím, to jsou tyhle ty tam dám, ty jsou lepší, tak nám z toho bude padat klej, který my potřebujeme na quest. A koukám, jo, že už jsem tam nějaký měl, takže když se ho vezmu, tak máme splněný quest. No a klej budeme potřebovat. Budeme potřebovat, vážní přátelé, protože z kleje teprve dokážeme udělat Tinker's Constructovou pec a tak dále a tak dále, pomocí toho porcelánu a tak dále. No a tady máme ještě Water Chicken, takže velice nájz, vážím přátelé. Na to máme taky quest, ale já si nejsem úplně jistý, v jaký formě. Tady máme získat water vajíčko. Jasně. A water vajíčko, kraftí se to nějak? Protože podle mě ne. Water vajíčko. Roosting chickens. Jo, no to z toho padá a tím water vajíčkem potom můžeme kliknout. Jo, takhle to funguje. Já jsem si říkal, jak budeme získávat ty kapaliny, ale ono to spavnuje ty vajíčka a tím potom kliknete a ono to udělá vodu. Nice. Dobře, takže vodní slepici tady potom taky využijeme a získáme nějakou vodu. No a tím pádem se dostáváme k těm questům, který tady už máme poměrně docela dost splněný. Tady splníme snowball, to jsme taky udělali vlastně na streamu, snowballovou slepici. Taky máme nadesítkovanou. Já mimochodem jsem si udělal tady ještě nějaký crate a tady máme desítkový slepice k dispozici, kdybychom někdy potřebovali. No a teďko máme ten klej, takže pojďme vybrat oba dva questy. Tak, a podíváme se ještě v rychlosti, co tady máme za další questy. Tak za A tady máme cín, silver, nickel, aluminium. To jsou všechno slepice, které uděláme asi na dalším streamu. A mimochodem dneska, když tohle video vyjde, tak bude velký stream z tohohle z toho. Já potom odjíždím do Německa pracovně, ale takže nebude v pátek stream, ale v tu středu samozřejmě stream bude. Takže doražte dneska na stream. No a pak tady máme slime a slime ball se dělá ze slimeových slepic. Já vám ukážu, jak se to dělá, ale já to naštěstí, jak jsem říkal, díky tomu chains bloku nebo tý chains cube nemusím dělat tímhle způsobem, ale slime slepici si taky budu chtít potom sehnat, protože slime se hodí, že ano. Slime chicken se dělá z cactus green chicken, čili to uděláte pomocí zeleného barviva a vajíčka, a clay chicken. A clay chicken jsme právě teď odemkli, takže to je taky super. A no, tady vidíte ten postup na ten cactus green egg. Já ho tady podle mě i někde mám, takže si možná nechám tuhle slepici rovnou vyrůst. Takže pojďme to tam takhle umístit do toho hnízdečka. Takže přátelé. Já si tady potom udělám nějaký i když asi ne, já asi nebudu úplně farmit barvivo, protože nevím, na co by mi bylo.
Kdybychom to někdy potřebovali, tak můžeme, ale na to asi nebudu potřebovat úplně desítkový slepice, takže tak. A tady nám to potom vyroste. Jinak je tady ještě tenhle ten nesting pen, a to nevím, jestli jsem ukazoval na video, myslím si, že jo, každopádně ten spavnuje všechny typy těch dropů. Takže to je taky fajn. Dobře, takže pojďme otevřít tyhle ty čestky. Boom. Oh, další růžová ovečka. Hezké. A... Další růžová ovečka, dobře. Můžu si tady prostě vzít a dát jí na hlavu? Protože ono je to bauble, jakože... Tak, a dám si to na hlavu. Ano, já si to... Jej! Já tam mám takovou pidí malou ovečku na hlavě. Takže já jsem pirát s 3D brejlema, ale ještě máme na hlavě takovou pidí ovečku. Jak kdybych si sundal tuhle tu čepici, tak ji uvidíte, jak stojí na mojí hlavě. Ale s tou čepicí to vypadá ještě stylovějc. Taková sus ovečka. No dobrá. Tak jo, to vyšlo. No a nebo samozřejmě tohle, co si můžeme někam vystavit, já to dám třeba takhle sem. Prozatím. Takže tak. Mimochodem na konci předchozího dílu, tak jsme dělali tenhle ten Methane Digester generátor a pomocí toho tekutýho hnojiva jsme postříkali tuhle tu hlínu. A vážní přátelé, já nemůžu než doporučit tohle to udělat, protože to plodí, jak když mravenci rodí. Teda, vážní přátelé, jako je to opravdu znát a stačí to udělat jednou a ta půda potom už zůstane takováhle. Takže velice, velice cool. Clay chicken, jo, to už se nám tady zase takhle předělává, přečvachtává. Já to tady nechci úplně zdržovat, dnešní video tímhle s tím. Ale pojďme tady vyhodit tohleto. A ta vodní slepice, no... S čím se dá křížit? Nebudu, děkuju. A slávovou, ale tu ještě nemáme. Můžeme udělat saltovou, prismarine krystal, anebo plutonium, ale na to ještě nemáme cyanide. Jak si dělá tato lávová? Coal a nether quartz. Nether quartzová slepice je ten problém, který já mám, bohužel. Je to tak, no. Na nether quartzovou slepici, a mimochodem byla o tom docela zajímavá diskuze u předchozího dílu, tak budeme potřebovat spoustu věcí. Budeme potřebovat tenhle ten quest splnit. A jak vidíte, tak na ten budeme potřebovat nejenom splnit celý zbytek tohohle, ale ještě strašně moc věcí. Prismarine shardy, nitre, platinum, grafit, mana steel, blue slime, purple slime, electrum, constantan steel, signalum, rich slag, invar, lead, rubber, garnet, peridot, bronz a brass. A to ani nevím, kde všude je tyhle ty questy. A jo, spousta z nich je třeba tady. No, takže na to, aby jsme získali tuhle tu kvorcovou slepici, si budeme muset opravdu máknout. Takže tak. Já jdu teďko splnit tenhle ten slime úkol. Jak jsem říkal, tu slimovou slepičku můžete získat relativně snadno, ale já bych tady někde měl mít ty slime bloky. Možná, že tady, ano. Tak pojďme jeden rozebrat. Tada! Výborně. Tak, no a tím máme splněný další quest, takže si claimneme další loot česku. Ten cín a tyhle ty další věci, tak my asi budeme dělat na tom streamu. Ale to, co jsem chtěl na video ukázat, je tenhle ten leather quest. Protože my tady vlastně nemáme způsob, jak získat leather úplně jednoduše. Když tady napíšu leather, tak leather se dělá pomocí Atomic Reconstructoru, který je jako fajn. Ale ještě ho nemáme. Jak se vlastně dělá tenhle ten Atomic Reconstructor? Zatím v pohodě až na ten Iron Casing a tady už začínají problémy. No, dobře. Black Quartz, jak se dělá Black Quartz? Vysmeltíme Black Quartz Ore. Nebo v růstu z Black Quartz Chicken, ale ta se předpokládám bude dělat z Quartz Chicken. Jo. Takže tímhle způsobem to pro nás teď ještě není úplně ideální. Nebo tam můžeme použít králičí kůži. Nebo vlkodlačí. Jo, jako můžeme. Akorát ji nemáme. Takže další věc je, že bychom mohli rozemlejt tady Rotten Flesh, jo? V Industrial Squeezedu. A ani jako nebudeme zacházet do téhle uličky. Každopádně, to, co bychom mohli udělat, je ledrová slepice z Cocoa Brown Chicknu a String Chicknu. To by šlo. A nebo je na to ještě jeden takovej způsob, který se mi teda jako úplně nechce dělat. Vážení přátelé, vy totiž můžete udělat kůži i na Drying Cracku.
což je naprosto jednoduchý způsob, jo? Prostě ze slabu, jo? Ze slabu, prostě to zeslabíte. A můžete tam prostě dát maso. Takže já kdybych tady teďko zabil nějakou slepičku, upeký, a pak ji nechal vysušit, tak máme kůži. No a samozřejmě, jak mě znáte, tak já to ale dělat nebudu. My to uděláme tou složitější cestou přes ty slepice, alespoň tak samozřejmě zachováme tu naši integritu slepičího národa a aspoň budeme mít tady ledrovou slepici, kterou bych si stejně potom dělal, takže to nás taky do budoucna čeká. Stringová slepice se mimochodem dělá z černý a logový. OK, no máme spoustu křížení před náma, vážní přátelé. Spoustu. Tak, co pak tady máme? Hezké. No, pojďme to tady vyházet a ten klej já asi uložím sem. Pojďme otevřít tuhle loot chestku. Co to je? Opinium core? Pathetic? Patetické? Hezké, ale co to? Ty brďo, co to je? Co se z toho dělá? Z toho se dělá opinium core mediocre. Aha. A co se dělá z toho? Z toho se dělá passable, a z toho se dělá decent, a z toho se dělá good, a z toho se dělá damn good, a z toho se dělá amazing, ježiš, ale to se kraftí elitrama. A z toho se dělá aspiring. A z toho se dělá perfected. A z toho se může udělat kikoku. Maria, to je drahý tohleto. A nebo Fire Exka. Dobře, takže... Maria. No ale jak se tohle to kraftí teda? To se dělá z Block of Iron a Red Coal. A Red Coal se dělá v rezonátoru z koulu. A OK. Já si myslím, že zrovna ten mod na Extra Utilities, nebo respektive tu pasáž z Extra Utilities, bychom možná mohli trošičku rozehrát, protože už tady tak nějak jakože máme něco málo, ale třeba tady trash cans můžeme udělat, to jsou vyloženě koše, které ničí itemy, ničí tekutiny a nebo energii, kdybychom to někdy potřebovali. Pak jsou tady redstone hodiny, ty jsou poměrně i docela jednoduchý, takže tady to je zase free loot čestka. A pak jsou tady různý generátory, které se nám ale stejně potom časem budou hodit, akorát teda teďko nevím, jestli úplně zvládneme udělat úplně všechny. No a pak je tady třeba tohle zlaté laso. Takže tak, enderperly, no nevím, kde seženem enderperly, ale čeká nás tady toho ještě opravdu spoustu. A digital storage si myslím, že by se nám mohlo hodit, protože to je něco jako emis storage, ale předpokládám, že to bude podobný, ale jinačí. Jo? no tak. To jsem já dneska ale chtěl ještě udělat, tak je, a kdeže to bylo... Podle mě Vextra, ne, botany taky ne. Tady, chtěl jsem udělat tenhle ten composting, protože ten se dělá, ten je ve stejném módu jako ta krejtka a vypadalo to, že se kraftilo docela jednoduše. A mě by zajímalo, co se z ní dělá, protože tohle to zní jako něco, co bychom na začátek měli udělat. Takže pojďme udělat nůž a pojďme udělat kompost. Jak se to dělá? Takže začneme asi tím nožem, protože ty já mám rád. Já, tohleto. Knife handle a knife blade, takže flint a irony. A knife handle je... Jaj, dobře. jaj, no tak tohle si to teďko neuděláme. Ty brďo, tak to je škoda, ale až budeme mít kůži, tak to uděláme. Nebudu kvůli tomu zabíjet slepičku, váš přátelé, jo? Nebudu to dělat. Takže tohle si to nám teďko za chvilečku ještě zůstane skrytý. Na streamu tomu potom přiblížíme. Pak tady máme ten cook oven a steel, to já tady teďko ještě asi úplně dělat nebudu. Co bych chtěl dneska rozjet, tak bylo za A to extra utilities, ale vzhledem k tomu, že na to potřebujeme kůži a další věci, tak to asi úplně nebudem dělat, ale udělám si, jo, hezky. Jo, tady máme potom ten Tinker's Construct, takže tady si potom uděláme ty počáteční pece, ve kterých budeme moc vylejvat a vypíkat nějaký ty kovy a potom ty lepší pece. Takže to by taky šlo a tohle to všechno je ještě zamčený. Tady ten porcelán budeme moc udělat, až budeme mít víc toho kleje. No a ty brďo, no, co je ještě tady?
Vaření s vajíčkama. To uděláme asi taky na streamu, vážím přátelé. Tak jo, tak nechte mě tady chviličku prozkoumat tyhle ty různý odvětví, abych tak nějak rozhodl, kterým směrem se teďku budeme ubírat. Taky vážím přátelé, pojďme teďko udělat jednu věc, a to jsou ještě nějaký růsty. Ať tady potom máme co přidávat. Tak. Božkovi potom uděláme nějaký lepší výběh, to jsem samozřejmě sliboval, a nám bych potom taky udělal nějaký pěkný domeček, protože je tady poměrně docela dost různých zajímavých typů staveb a stavebních materiálů. Tohle asi nevadí. Každopádně, počkat, hele, kam já jsem dal tu vodní slepici? Já jsem ji dal sem, že jo? Tak možná ji teďko nahodím sem, ať nám to jako dělá nějaký ty vodní vajíčka, ať můžeme splnit quest. Tady mezi tím se nám tady desítkujou ty klejové slepice. No a co jsem chtěl teďko udělat, tak je vlastně způsob, jakým budeme dostávat tyhle ty looty z těchhle z těch bedníček. Ono, to, že nám to teďko produkuje jenom takhle málo, je dobře, protože jak můžete vidět tady, tak ten lapis, my tady máme 12 slepic, a ono to produkuje strašně moc a nestíhá se to posílat. Jo, ono se to reálně nestíhá odebírat dostatečně rychle. Takže tohle z toho, co budeme dělat teďko, bude pro začátek v pohodě, ale proto, když budeme potřebovat víc těch materiálů, tak potom bude potřeba lepší systém. Každopádně to, co uděláme dneska, je, že bych chtěl tady odsaď tahat materiály a prostě je posílat sem do těchto těch jednotlivých beden. Aby se nám to tady nehromadilo, protože jak vidíte, tak těch materiálů tady máme opravdu docela dost. Takže, co budeme potřebovat? Oni tady jsou totiž noudy. Jsou tady noudy, což jsou naše starý dobrý známý ze stone bloku věci. A na ty budeme potřebovat, jasně, tady stony, čestka, redstone a pipy. A tyhle ty transfer pipy potřebují sklo a potřebují stone slaby. Ty brďo, no. Toho stonu budeme potřebovat poměrně docela dost. Takže já si tady možná nějaký nahrabu, ale tady máme nějaký vypečený. Kouknu se ještě, jestli tady nějaký nemáme, cobblestone. Dobře, takže nechte mi chviličku, já tady nafarmím nějaký cobblestone, protože toho budeme potřebovat poměrně docela dost. A necháme potom ještě vypéct nějaký sklo. A hned jsem tady. Taky vážím, přátelé, máme tady něco málo přepečeno. Já si tady něco málo vezmu. No a jak se dělají tyhle ty slaby? Jo, jenom takhle. Dobře, tak to by neměl být problém. Pojďme něco málo z těchto těch věcí udělat. A já si toho asi možná udělám trošku víc, tak pojďme nešetřit. Teďko na tohle to budeme potřebovat redstone a sklo, takže pojďme vzít nějaký redstone, ten se nám bude hodit tak či tak. Tak, no a pojďme teda udělat nějaký ty trubky. Tak, 64, tak na 64 by mělo stačit bohatě. No a teďko potřebujeme ještě čestku a potřebujeme ty šutry a ty máme. Takže pojďme udělat nějaký čestky tady. A těch note já si tady udělám, co to půjde, protože to se hodí, tak, no vidia, 32, krásný, jednoduchý, ale účelový. No a ještě budu potřebovat určitě nějaký wrench na práci s tímhle s tím. Tohle je Extra Utilities 2, tak pojďme zkusit najít nějaký kompatibilní. Já si myslím, že ono by mohly fungovat i nějaký další, ale nejsem si úplně jistý. Extra Utilities tady nemá žádný reč. Jaj. No, dobře. Funky Locomotion asi ne. Forestry Range by mohl fungovat, ale ten je z bronzu. Extreme Range, žlutá vlna a iron. OK. Já si myslím, že jo, tady počkat, Extra Utilities, já jsem ho přehlíd. Tak dobrý. Červený barvivo, redstone a irony. Tak to by mohl být v pohodě. Červený barvivo samozřejmě máme, ze slepic nám padá. Takže pojďme si ho vzít tady. Tak. A pojďme si vzít tři irony. Ingoty. Tak. A pojďme to hodit k sobě. Tak. Bum. Bum, bum. Tak tohle to by mělo fungovat. Tak, teď když už máme všechno, tak teď by mělo stačit. Vysvětlím, jak tohle funguje pro ty z vás, co třeba neznají tenhle ten mod. Tenhle ten note je něco, co tahá ty věci z inventáře. Takže já když tady dám na to tenhle ten note, tak on začne tahat první věc, co najde. Jo? První věc, co najde. Ale jsou tady důležitý i filtry. To k tomu se ještě dostanu. My teď každopádně budeme chtít vzít tyhle ty pipy a na ta... Jo, ne, tohle ne. Tak, takhle to vyhodím. Tenhle ten wrench je důležitý, protože se s ním ovládají tyhle ty věci.
Takže já to zatím odeberu. Vezmeme tady tyhle ty trubky a natáhneme je tam, kam chceme, aby vedly. Vidíte, že se nám napojujou. Někde třeba můžeme chtít, aby se nám nenapojovaly, a to se potom dá udělat tím wrenchem, že to takhle jednoduše odkliknete tohle spojení a když tam zase kliknete, tak se to zase spojí. Takže proto ten wrench. No a teď. Tady je dobrý, že u těchto z těch drawerů máme všechno zamčený. Protože když už tam je nějaký item, tak tam nemůže vlézt nic jiného. Čili ten systém, který teď máme postavený, je funkční, protože ty věci, které sem jdou, tak mají systém. Mají kam jít. Kdyby tady náhodou byl ale nějaký prázdný inventář, tak do něj vleze všechen přebytek. A já to můžu asi trošičku demonstrovat tady na tom. Ne, nejde to sebrat tím, dobře. Tak to pojďme ukrást takhle. A já si tady dám takhle přepadovou bednu, kterou dáme sem, ono se nám to tady napojilo. A já schválně zkusím tohle to napřed odpojit. A teď tady dáme tu nodu. Tak, dobrá. Tím filtrem by se samozřejmě tohle to dalo všechno filtrovat. A dokonce si myslím, že tady jsou i sloty na nějaký zrychlení. Takže kdybychom chtěli, aby to posílalo rychlejc, tak to samozřejmě jde. Ale co se teď děje, je to, že tady odsaď nám teď mizí věci z prvního slotu a tak dále a tak dále. A posílají se dál. Teďko vzhledem k tomu, že tady byl už bone meal, ono se to posílá docela poměrně pomalu a čím víc trubek a čím víc inventářů jako koncových uživatelů tady máme, tak tím pomalejc se tohle to posílá, jo? Proto ty speed upgrady budou důležitý. Každopádně to, co se děje, tak že by nám tady mělo přibývat počet těchhle z těch bone mealů. Přibývají? Asi jo, hele, tady máme. Tady by nám měly přibývat teď redstoney. Ne? Jak to? Ale posílá se to, ne? Počkat. Ono to tady mizí. Mizí to tady? Něco mizí. Já nevím, říkat. Funguje to nebo ne? A teď si říkám, jestli nepotřebujeme redstone signál, ale to by nemělo fungovat takhle, že by měl potřebovat redstone signál. Ono je totiž možný, že já tady mám plnou. To je věc, která by se mohla stát. Já si tady zapnu teda tenhle ten přepad a v tom případě ty věci by měly skončit tady, pokud se nevejdou sem do tohohle z toho. Čili když se nám naplní nějaký drawer z tohohle z toho, tak by to mělo skončit tady. A teď si říkám, proč to nefunguje. Ale tu lapis, ono se to nikam posílá? Možná je to jenom pomalý. Možná, že tady to přibylo. Je to možný. Já potom asi budu muset kouknout na nějaký ty speed upgrady, protože těch věcí, co máme tady, jak vidíte, tak je dost a produkují se dost rychle. Rychlejc, než tohle to stíhá posílat. A tady můžete vidět mimochodem, jak on hledá ty volné inventáře a není to úplně moc rychle. Tak jo, tak pojďme. Tohle je asi taky rada pro vás, který začínáte s tímhle s tím. Když dáte zavináč a název módu, takže já tady dám extra. A pak dáte třeba mezera a něco hledáte, tak ono to bude vyhledávat jenom v rámci toho módu. Čili zavináč a mod, tak je vyhledávání v tom módu. Já budu potřebovat nějaký speed upgrade. Takže tady máme upgrade speed magical a ultimate. Dobře, upgrade speed se dělá jak? Block of redstone, upgrade base a gold ingot. Obojí máme, jak se dělá upgrade base? Aha, tady je problém. Tady zase potřebujeme rezonátor. A na to, aby jsme udělali tenhle ten resonating redstone crystal, budeme potřebovat ender pearly, pokud se nepletu. Jako jinak bychom všechno měli, ale my potřebujeme tenhle ten ender shard, který se dělá z ender pearly. A já nevím, jak získat ender pearlu jinak než ze slepic, která se dělá z diamantových slepic. Jaj. A nejenom to, my budeme potřebovat ještě nether wartovou chicknu, která se určitě dělá z nether kvorce, jo. Ty bláho, no, takže tenhle ten speed není úplně ideální věcička. Já bych to teďko mohl trošičku obejít, tím, že bych tady dal samý noudy a posílal to, ale nevím potom, jestli nebude bottleneck tady v nějaký té trubce. Já to zkusím a hned se uvidíme. Tak jo, tenhle ten systém funguje, když tady třeba kliknu na lapis, tak vidíte, že on ho to posílá docela rychle a mi se tady nabírá a
toho lapisu, co tady máme, tak je poměrně docela dost. 112 bloků už tady máme, začínali jsme dnešní díl na nějakých 58. Tady máme i přepadovou bednu, do které ale bohužel pořád jezdí lapis. Proč? Tohle nefunguje úplně tím stylem, jakým bych předpokládal. Já jsem to dal ještě takhle o kousek dál, protože jsem myslel, že tahle ta bedna tady dole nemá nebo má větší prioritu než tady nahoře. Ale z nějakého důvodu mi to sem pořád jezdí. To teda netuším proč, ale důležitý je, že to z těch růstů jezdí sem. Takže by se nám neměla až tak moc plnit tahle ta small storage crate. Já když to tady zkusím ručně přehodit, vyházet tady třeba tohle z toho uhlí. Oh, už máme plný, já budu muset udělat nějaký upgrady. No dobře, tak třeba na to uhlí bychom zrovna mohli. Já tady někde ten upgrade dokonce mám, takže si vezmu takhle jeden. A ten zlatý jakože trošičku funguje, takže když tady teďko vyházím všechno uhlí. A další věci, jako třeba redstone, zlato, ani nevím, jestli mám na zlato. Máme. Takže takhle, 150, výborně, 107. Tak bychom tady měli vidět, že ty věci už tady nebudou tak moc překážet. Pojďme tady dát tyhle ty lapisy, 256. Tohle se za chvilku naplní, no, tady bych chtěl taky potom nějaký upgrade. A tady vezmeme třeba ještě tohleto. A tohleto by nám mělo začít přepadat do té bedny, protože tady na to nejsou místa. Ale zatím tady je taková směsice. Dobře, já nevím, jestli se nám tam vejde ještě tolik toho lapisu. Ale jo, vypadá to, že jo. Vypadá to, že se toho tam vejde opravdu dost. No tak jo. No tak dobrý. Tak zatím to tady necháme takhle bejt. Důležitý pro nás je, že se to tam teďko přeposílá. A ještě bych měl zamknout tyhle ty dva šuplíky. Takže počkat. Tak. Bum bum. Tak, musí tady být tenhle ten zámeček. Tak, pojďme tady uklidit tohleto. No a tím pádem máme první trubky. Ty trubky a nody fungují úplně na všechno, takže kdybychom chtěli cokoliv vybírat odkudkoliv, třeba tenhle ten analog crafter, kdybychom chtěli posílat z nějaký strany někam něco, tak můžeme samozřejmě těma s těma nodama. A je to obecně šikovný. Takže tak. No a abych tady dneska nedělal jenom trubky, tak pojďme udělat ještě, já jsem koukal tady ještě na tenhle ten Builder's Life, že tady jsou docela dost zajímavé věci. Chtěl jsem zkusit tenhle ten Precise Measurements, protože to je něco, co se nám bude hodit, když budeme něco stavit. Takže Tape Measure. Je to v podstatě takový ten svinovací metr, který znáte, možná. Tak, ale jak se kraftí? Kraftí se ze žlutého barviva, stringu a ironu, tak to by neměl být absolutně problém. Takže žlutý barvivo si tady vezmeme jedno, tři irony. A já bych si měl tady udělat asi nějakou kraftící stanici, tak pojďme tady udělat krafták. Já si ještě předělám na ten Tinkersovej. Ať prostě nemusíme furt běhat tam, kvůli kraftění. A budu potřebovat ještě nějaký stringy, ty ale bohužel máme až tady. Takže stringy. Raz, nevím kolik jich tam bylo. Vezmeme si jich víc. Tak, pojďme udělat ten tape measure. Tak, a zkusíme, jak to funguje. Tak, splnil se nám quest. A já kdybych teďko chtěl změřit nějakou vzdálenost, třeba odsud, tak tady kliknu pravým tlačítkem a... Ukazuje se mi tady někde nějak, kolik je to bloků? Ne, aha, takhle to funguje. Takže ono to měří na metry, neboli bloky, a byty. Předpokládám. Hele, a nemůžu to nějak jakože dát do kša. Tohle je jako fajn, jo, ale jo, když držím shift a kliknu pravým, tak se to vyhodí. Takže já když tady vezmu tady odsuď a změřím tohleto, tak tady odsaď sem je to kolik? 18 metrů, čili 18 bloků, jasně. 18 na 8 bitů. Dobře, tak jo, takže když budeme něco měřit a budu chtít něco přesně udělat, tak to uděláme takhle. Ale líbí se mi, že to tam zůstává, že to jako není na jedno použití, ale že si tady můžeme změřit, co chceme a potom to tam třeba i nechat a podle toho stavět. Můžeme si tady naznačit, že chceme prostě stavět nějakou oblast a v tom to postavit a potom jednoduše s tím metrem, a ani ho nemusíme mít v ruce, aby to tam zůstávalo, tak jenom stačí kliknout se shiftem pravým tlačítkem a zmizí to. Takže super věcička.
Bohužel teda dnešní díl byl takovej spíš povídací, protože mě teďko hrozně moc limituje získat nějaký další slepice, takže pro nás teďko bude velký progres hlavně na streamech, že budeme zase křížit slepice, budeme dělat tady prostor pro slepice. Já si myslím, že bychom ty slepice mohli někam i přesunout, že bychom mohli udělat nějaký specifický speciální kurník lomeno sběrač surovin a měli bychom získat nový slepice, protože spousta těch slepic, co budeme potřebovat, tak je máme na dosah, akorát tam je zase o tom u toho stát a měnit tam ty slepice a čekat, až se nám spavnou ty, co potřebujeme. Takže asi tak. Tohle je šikovný, ta Ender čestka. Každopádně, já si myslím, že progres byl dneska udělán a až se trošičku pohneme tady s tímhle tím, až snad někdy splníme tenhle ten quartz, tak se nám tady odemkne takových věcí, že budeme svištět jako metro. Takže tak, ale prozatím se s váma už pro dnešek budu muset rozloučit. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, zase budu rád za lajky, případně nějaký pěkný komentář a sdílení tohohle z toho dílu zase samozřejmě potěší a pomůže. No a pokud tady bude zase 1500 lajků, tak nemůžu vám slíbit, že bych ho vydal zítra, protože jak říkám, odjíždím teďko do Německa a dneska večer streamuju, takže nemůžu úplně přetočit. Chápeme se, jo, je tam takový error v posloupnosti, ale pokusím se vám ten díl vydat hned, jak to půjde. Takže budu rád i za vaše lajky, mějte se krásně a mimochodem, zítra od toho, co vyjde tohleto video, je první školní den, takže vám přeju, ať se vám daří ve škole a ať máte sami jedničky. No a ještě jednou připomínám naši Back to School edici, kdybyste stále ještě hledali nějaký svak do vaší školy. Tak jo, mějte se krásně, už se s vámi loučím, čau.